Kupy, který asi nezakrývají celou postavu, nebo respektive to je asi 20. Pak jsou tady hluboký spojovací zákupy se střeleckýma zákopama, ve kterých je vidět ven, dá se z nich. Dá se z nich. Jak ho mám obrat, mrda? Nastřelit a obrat. Tak, pak tady nějaký ještě dřevozemní ukryt v rámci zákopu. A ty vlastně byl ten spojovací zákup, který sloužil přiblížení vlastně k tomu objektu během dělostřelecký palby. A třeba ještě dělat, aby ty zákupy se dají přiběhnout. I takhle, že to taky podstatě sloužil. Ale tady to bylo trošku použitelnější. Jediný co, tak zatím do těch hlubších zákupů doporučujeme skákat, protože jak tam je celkem úzká geometrie, tak kolikrát se s tím armány popera prostě vás zabije. Easy. Jinak takhle zbraně se tady krásně zapírá. Takže střelci zákupu mají velkou výhodu. Ale celkem, když teďka ukážeme, tak tady pošlo nějakou pěchotu. Tak uvidíte, že AIčko farmě je opravdu až moc přesný a vůbec nemají problém. Je to, že nějaký družstvo. Se tři připrav, ale tady já něco naházím. Dáme nějaký mužstvo, dáme tam... Hoď mi někam za mě bednu německou v municí. Okay. Jo, hned. Velitel družstva, staré, nějakého klasického střelce. Kolik byli v družstvu střelců? 10 lidí v družstvu. 6. A tady stačí, jeden. A pojďte. No, tak můžeš, no. Ty máš náboje, nebo máš? Přijdu někde tamhle z toho směru. Chceš tam jít říct, tam nějaký mezi těma... Ten průsek. Jo. Jak tam míří to Bčko? Jo, tak přesně. Jinak vlastně najdete celkem, když se budeme bavit o samotně lině lehkého prvně, to vlastně v reálu. Tady vlastně v oblasti je celkem dobře umístěný vlastně Bčko. Jediný objekt s čelní palbou je chodbícko mařenic, který právě pokrývá tady to. Tady to údolí a ta všichni tady ty vlastně, který běží měl krásně na ráně. No, teď se nám blížej a si mi to šíla na fotku, co myslím. Dá dostanu, protože tady jsou AIčka hodně přesně. Kdo dostane dřív rekt? Jo. Co bys mi udělal kabinu z hlavy? Jo, mám ho. Já myslím, že mám dva. Kolik máš ty? Asi tři. A už to kropne. Jo, ty dva zády. Na nás ty nás. Jo, přesně. Jinak v podstatě tyhle zákupy, které se snažím trošku dělat podle reálu, vlastně sloužily k tomu, že mířej do předpolí, kam samotné objekty neviděli a sloužily k tomu, aby vlastně osádka objektů i mezilehlý jednotky vlastně československý mohly právě do toho předpolí střílet a až potom by se Němci přiblížili hodně blízko, tak to právě se prostě do objektu a využívali se nějaké objekty. Lidí teorie všichni říkají, že měli jenom boční palbu. Zjistili jsme, že oni viděli dost hluboko do předpolí do objektu. Auč. Jak je vidět, jednotky v zákupu nejsou nesmrtelné, to je bez problémů.
jiného kamaráda. Pistolí do mě střílej. Zákupy jsou z vrchu upravený tak, že by šli prostřelit. To znamená, že takhle metry zákupy nejdeš nahoru, protože to hlím bude prostřelit kus toho náspu, takže nejste krytý, i když si cítíte riskovaný. Ale jak vidíte, jsem teďka po kůži německého vojáka, tak pěchota v zákupu je opravdu hodně blbě vidět. Jsi schovat nebo tě zastřelnu? Co? Schoval. Já si chtěl velitel jednotky, to tady docela chargeuje. Auč! Osmý, čtvrtý! Tak já tady si ještě ukážu, jak je možnost ještě se zbavit překážek. Tyhle ty protitankové, jo, musíš mít jednistu. Neboj se, vím. Když mi ho nesestřelíš. Asi to, ale pravděpodobně Němci by neutočili takhle v otevřeném terénu. Je vlastně opevnění mělo jednoznačně navrch a vzali by to někde přes les. Ale... Vlastně nemáme osazený objekty, takže tady jsme vlastně jasně ve střeleckým průseku nebo ve střeleckým vejíři tamhle toho objektu. Zároveň věci mohli ještě tamhle ten objekt z druhé strany. Potom skočím schovat. A mi to bude stačit. Jsem naházal granáty. Jsme otevřeli průchod. A volají. Protože zaklometnou pistoli. Zbraň, kterou naši jen tak neměli. Ne, jen tak neměli. Jak se těch měli? No, tak to byla velká pravděpodobnost, že k tomu milionu se dostanou. A právě když se jako Němci by dostali blíž, tak ty zákopy tady sloužily ke skrytému pohybu vlastně jednotek bez toho, aniž by byly, aby je mohli zastřelit. Jinak jestli máte něco z osmysl ještě v těm terénu, nebo jestli se zeptat, ale napadá. Co to je, Petře? Chceš něco ukázat? No, a jestli, hele, by se náhodou chtěli tanky, třeba ty čtyřky projekty, tak ty tady moc nejsou vidět. Jo, můžeme ukázat, já smažu teda tady, já jsem chtěl ukázat, jak by vypadá, jak se může takový boj o líny, jenom v podstatě úplně základu, jenom dva lidi a pár Němců a dáte s tím solidně vyblbnout. Tak něco jsem smazal, dá se projít přes překážky, samozřejmě musí člověk zbavit a... No, vlastně se tady prostříhat hezky. Vlastně jsou zákupy udělaný, takže bojovat se dá od těch směrem spadat. A zákupy, zákupy se postupně budou ještě doplňovat. Některý jsou udělaný podle vlastně toho, co jsme dělali v průzkum opravdu reálu, co tam zůstalo. Některý jsou prostě moje fantazie na základě toho, jak ty zákupy měly být budovány. Podle nějakých předpisů, takže to třeba tady ty jsou dokončený a tady se zákupy budou, tady ten jeden rozdělaný teďka. Zase přístupový zákup, nějaký občas nějaký střeliště, je snížený, aby tam bylo vidět z kilometru. Přístupový zákup do objektu, pak ještě nějaký kilometrní postavení.
Tak tam hodíme. A jestli přišel až ten, no pod policie nepřišel, jako v podstatě jsme si nahrali dvě mise a teďka ukazujeme, co nás napadne. Hodně ty dvojice je zbytek. Nějaký ty trojky a štuk asi ho si mě neznají, tak jim asi ukážu jen štuku. Jo, tak já to hodím někam na to hlavní pole. Kde seš? Jdu na to hlavní pole. Postřílíš ty? Jo, a vezmíme s ním. Asi změníme trošku počasí. Co tak, moc. Už moc prší. Tady v podstatě ještě, jak jsem dopracoval ty zákupy, tady jsou naházený nějaký klatry na přechod vlastně toho modelu a toho, až to vypadá líp, to ještě taky všude není hotový a zase žere výkon a uvidíme, jestli to bude všude. To mod ještě není vydaný, protože to obsahuje ještě docela dost chyb, no, takže otázka je, jestli to chcete mít venku s chybama, který se postupně budou opravovat, a nebo si chcete počkat na odladěnější verzi, no. Tady nám jasně, když vyhodíme tak na stavu, tak se nám dopadá na spoustu lidí, a tohle nefunguje, tam to nefunguje. No, hlavně si zahnepou, ale pak to můžeme jako vydat, teďka to závisí hlavně na mě, abych dodal tomu pragovku. No vlastně, to jsme se dohodli s Petrem, tak nám chybí dva modely, které chceme dodělat, je to? Do Alfy. Je to pragovka, takže náš vlastně naše transportní auto, nákladní. A pak já mám rozdělený ten to KPUVčko, což je kamen proti útočné ložbě, takže naše protitankový dělo, to ještě nemáme. Já si říkám, že bychom tomu vydali jako bonus, že bych dopsal konečně ten návod na ten protitankový kanon. Protože ty kanony neměly tištěný manuál od výrobce, ale byl součástí přednášek, takže mám obsané přednášky. V podstatě asi my plánujeme, že nějakým jakoby takhle v podstatě kamarádům nebo lidem, kteří se o to zajímají, třeba co jste tady vědět, když jsme to vydali, co nebo kdyby mi vám dáme přístup na stažení, asi možná co nejdřív, když to nedělá, nebudete šířit. Soubory jsme zamkli, v podstatě se by neměli dát rozbalit, ale takže pokud se já dohodnem, asi by to šlo i to, mezi jako nějakých pár deset lidí, že jsme se občas sešli na serveru, něco vyzkoušeli, kdybyste nám třeba napsali nějaké chyby, co jste našli, protože ne všechno vyzkoušíme, ke všemu my si dostaneme. Bluehanův model zdarma, no tak to se nedočkáme asi. To Petře, nebo nechceš jako? Já jsem jako pro, abyste lidi vyzkoušeli. Takže dáme, kdo dneska vydrží do konce streamu, tak mu dáme odkaz na stažení. Tam zkoumáš. No já čekám, až to dosázíš, abych si to něco řekl. Teď ty máš všechno. Já. A říkat si nemusíme, jako to bylo. No já vím. Ta pancerníčka, to je vlastně nejnovější model techniky, proto je taková trošku odlišnější od ostatních, protože je hodně detailní a zkoušel jsem tam nějaké nové postupy. To vlastně on zase sehnal dobré podklady.